titular, per Mancini. Hraje se poslední minuta druhé třetiny.
Končil utkání v dnešní soutěže v rámci Holině Sportbike výsledkem 2-6, odsetina 0-3, 1-1 a 1-2. Branky HC Holině střídali Marek Krabec a David Šulc. Za Sportbike dva góly Lukáš Kalina, pojede v rámci Ondřej Šulc, Jan Čadek, Michal Švec a Zbyněk Klán.